Zajímavá investiční příležitost na vás čeká v průmyslové části Králova Dvora, známé jako Karlova huť. Na pozemku velkém přes 2000 m2 se nachází ubytovna s velikým potenciálem. Budova má 3 podlaží, jedno podzemní, ve kterém se nachází prostorné sklepní prostory. Ve 2 nadzemních podlažích pak na nového majitele čeká celkem 46 pokojů, od 2 po 4lůžkové, s celkovou ubytovací kapacitou 104 osob. Sociální zařízení nalezneme na každém podlaží a jsou oddělená pro muže a ženy. Stejně tak každé podlaží disponuje společnou kuchyňkou. V prvním podlaží je také nyní nevyužitá vrátnice a kancelář správce. Objekt má velmi zajímavou polohu. V jeho okolí se nachází velké množství firem. Na dálnici D5 najedete do 2 minut a na vlak je to pěšky pouhých 10 minut. O možné klienty z řad zaměstnanců okolních firem zde tedy není nouze. Příjemným bonusem pro nového majitele bude fotovoltaika umístěná na střeše budovy. Celkem 224 kusů fotovoltaických panelů vyprodukovalo za rok 2021 41 MWh. Pokud vás tato nemovitost zaujala, zavolejte mi a potkáme se na prohlídce.